A dnes vás zdravím z Otrokovic. Mám pro vás velice zajímavou investiční nemovitost, která se nachází za mnou. Prostory nemovitosti jsou zrekonstruované. Za mnou se nachází solární studio, ale pozor, jsou tu další nemovitové prostory jako kanceláře. Z jedné strany ulice se tady nachází obchodní prostory, jako je Zverimex, papírnictví, které jsou pronajaty. A z druhé strany ulice najdeme další obchody, dokonce pojišťovnu a opět je znovu zde vše pronajaté. Co? Líbí se vám myšlenka této investice? Teď už stačí jenom zavolat. A na osobní schůzce si řekneme úplně vše.